Já moc děkuji za tu příležitost tady promluvit. Moje jméno je Martin Hausenblas, jsem z Ústí nad Labem a cíl tohoto dnešního rozhovoru byl, abych řekl pár slov o svém příběhu, co jsem udělal a možná něco k tomu, co zatím dneska vidím s tím odstupem let. Já si takhle sednu tady na tu hranu, abych byl trošku blíž k vám. Já jsem, když mi bylo 19, tak jsem skončil vysokou školu předčasně, protože už tenkrát jsem obtížně respektoval autority. A tenkrát šéf katedry, já jsem mu tam instaloval počítač a přicházely takové ty taury. A já jsem mu postavil tower vedle monitoru a on, než jsem přines kabely, tak ten tower takhle položil napříč a dal ten monitor na to a byl to šéf katedry výpočetní techniky. A já jsem říkal, pane šéfe katedry, prostě ten počítač patří takhle. A on řekl, že on je šéf katedry a já jsem řekl, že je vůl. A tím jsem skončil vysokou školu. A pak jsem začal dělat Herbalife, dělal jsem Herbalife 5 let. A Herbalife byla velmi dobrá zkušenost pro mě, já jsem tenkrát se vlastně naučil, a on se říká, že když drtíte olivy, tak dávají dobrou šťávu. A tenkrát opravdu to byla drsná práce, já jsem potom zkrachoval, a zadlužil jsem se, když mi bylo 24, tak jsem měl asi 350 tisíc dluhů a neměl jsem žádný příjem a ani se nevěděl, jak se mám uživit a nechtěl jsem jít domů, tak jsem prostě byl takový zavřený v bytě a několik dní měl jsem takovou depresi těžkou, byl jsem na dně a jeden den vlastně jsem stál před zrcadlem a koukal jsem se na sebe a viděl jsem chudáka prostě. A fakt jsem brečel, jako litoval jsem se a jaký to prostě je strašný a tak. A najednou se ve mně něco jako vzepřelo a jsem říkal, jaký chudák prostě, podobá, jaký chudák. A tenkrát jsem si vynadal úplně strašně do toho zrcadla a řekl jsem, že takhle teda ne. A volal jsem tomu člověku, co mě u toho Herbalifeu vedl a on říká, a už jsi na dně? A já říkám, úplně jako vyřízený. A on říká, výborně, ode dna se dobře odráží. A položil mi telefon a pak jsem s ním mluvil ještě jednou, že jsem byl samozřejmě naštvaný a on říkal, poslouchej, rozkoukej se tam, ať víš, jaký to tam je. Moc se tam nezabydluj, aby se ti tam náhodou nezalíbilo a hlavně to tam dobře poznej, aby ses tam už nemusel vracet. A to byla důležitá věc, dneska o tom často mluvím, o tomhle okamžiku, protože každý z nás někdy jako klekne na kolena, ale to kleknutí je tam proto, aby se člověk mohl znova postavit. A já jsem si tenkrát počil další peníze, začal jsem znova nakupovat ty výrobky a začal jsem prodávat jako blázen a řekl, už jsem měl v hlavě jako něco jiného. Už to nebylo o tom, že jsem si orientoval na ten problém, ale díval jsem se dopředu, co vlastně chci. Pak můj společník vlastně současný, to je člověk, se kterým jsme seděli na střední škole v lavici, tak a jsme spolu vlastně 23 let v podnikání, tak tady ten člověk za mnou přišel a nabídl mi, že bychom mohli dělat reklamní agenturu. A tak jsme začali rozvíjet tu reklamní agenturu. A vlastně roku 2000 už jsme věděli, že půjdeme do Evropské unie a tenkrát mě bylo jasné, že já mám takový dár, možná to znáte každý, tady už se o tom bavilo přičurání, že prostě chodí takový jako aha, kdo to máte, prosím vás, taky jako a někdo to má přičurání, já to mám na D1, prostě, jo, D1, Praha, Brno, rovná se, že něco přijde a že prostě nějaká jako vize, prostě nebo něco takového, tak já jsem měl vizi, že bychom mohli dovážet reklamní trička. A tenkrát to bylo takové docela zajímavé, protože nikdo to nedělal, já jsem si myslel, že to nikdo nedělá, protože to je takový úžasný nápad a pak jsem teprve zjistil, že to nikdo nedělá, protože to je prostě strašný průšvih to dělat. A to jsme zjistili, až když už jsme byli v tom, takže nám nezbylo nic jiného, než se s tím nějak vypořádat. A vlastně založili jsme společnost Adler. Adler dneska je dovozce reklamního textilu a já přeskočím pár let, každopádně dneska je to velmi zajímavý biznis, podnikáme ve 12 státech Evropské unie a před nějakými 4 lety jsem se najednou dostal do situace, kdy jsem byl tak přetížený jako manažer, já jsem dělal generála, že jsem vlastně málem usnul za volantem, zase na D1 teda a málem jsem se zabil. A to se mnou hodně zatřáslo, pak jsem se vrátil zpátky, společně mě hrozně vynadal, řekl mi, že jsem vůl, a že takhle to dál teda nejde, že jsme nepodnikali proto, abych se někdy zabíjel v autě a začali jsme řešit vlastně co dál. A já jsem potom odstoupil z té exekutivní kompetencí, šel jsem dozadu, vzali jsme generálního ředitele a já jsem se na to nemohl koukat, protože když jako předáváte firmu, tak to je jako když, já vezmu příměr, jo? Když prostě, kdo máte děti, prosím vás. Tak máte krásnou dceru, 19-letou, že jo, přijdete domů a v nečekaném okamžiku a najednou vám tu dceru tam prostě někdo jako
prostě nějaký chlap, jako vám ji tam prostě przní, jo? Tak přesně tak to člověk cítí, když vlastně pustíte do firmy management, tak oni vám to jako začnou, ten vaše dítě, který pipláte léta, tak vám to začnou prostě v uvozovkách prznit. Jo? A já jsem to tenkrát nechápal, byl to strašlivý pocit a vlastně takový jako znásilňující. Já jsem se sebral, jel jsem do Austrálie a utekl jsem vlastně předtím. A tenkrát jsem se učil anglicky v Austrálii několik měsíců a hlavně jsem se na věci začal dělat zvenku. Jakoby zdaleka prostě. A najednou jsem zjistil, že tam nikdo nezná Adler a že to nikdo neřeší a že to vlastně není vůbec důležitý. A taky jsem tam zažil úžasný čas. A získal jsem odstup. No a když jsem se vrátil zpátky, tak ta firma byla o třetinu větší, než když jsem odjížděl. Tak jsem zjistil, že vlastně čím méně pracuju, tím líp a že vlastně už jako dávno překážím a že mám teda jako uvolnit prostor. No a to bylo velké poznání. No a pak vlastně jsem se dostal do situace, kdy jsem zjistil, že jsem vlastně jakoby v důchodu, protože jsem byl jako doma pořád a teďka jako jsem nesměl do té firmy, protože tam byl ten management a tak prostě tak jsem nevěděl, co se životem. Takový jakoby plato. A v tu dobu já jsem se sebral a šel jsem na takovou expedici, šel jsem pěšky přes Saharu a s pár lidma, jenom nahatej, jenom na své burnus a turbán a trošku vody a kompas a takováhle akce to byla. A musím říct, že pro mě to bylo velmi cenné a pak jsem se teprve dozvěděl vlastně, že něco podobného třeba indiáni používají naprosto běžně, že tomu říkají mission quest a je to vlastně cesta k tomu vůbec jako poznat, co jsem zač vlastně, protože tam jste sami se sebou, nemáte kam utíct, všude jenom z písek, že jo. Jedna holka se tam z toho celkem jako dával, jako nestěstě nemohla srovnat s tou samotou, tak říkala, že chce jít zpátky a ten člověk, který nás tam prováděl to pouští, tak řekl v pohodě 98 kilometrů tímhle směrem, prosím tě, vem si dost vody, jako jo. A ona řekla, jako ty mě nezachráníš, nebo on říkal, ne, máme tady 10 dalších lidí, já nemůžu kvůli jednomu člověku, prostě máš za sebe odpovědnost. A tenkrát jsem vlastně nemohl odtít od sebe. A zjistil jsem, že se docela nemám rád, že sám se sebou nevydržím skoro a že vlastně utíkám do těch všelijakých mobilů a počítačů a televizí, abych jako nebyl v klidu a sám se sebou. A měl jsem tam dost času si to vyřešit. Ona tam potom byla vlastně několik dní úplně o samotě, bez jídla, bylo to 3 dny vlastně pouští jenom s vodou a velmi zajímavý efekt pro mě. Vlastně tehdy jsem poprvé získal přístup k něčemu, čemu se říká vnitřní vedení. A to je pocit, který je tady v břiše a který vlastně rozum vždycky říká nějaký racionální jako nápady, jak by to teda mělo být, ale to vnitřní vedení vlastně vám říká, co pro vás je v pořádku. A já jsem tenkrát se vrátil zpátky z té Sahary a už jsem věděl, že mám jít do Austrálie. Nevěděl jsem proč, protože rozum to nechápal, ale tady to mě táhlo zpátky. Odletěl jsem do Austrálie, můj partner se mě ptal, říkal jako, proč jedeš do Austrálie? Říkám, já nevím, prostě akorát tam mám jet, tak tam jedu. Jako jo. A vlastně tenhle ten přístup k životu, že nikdy nemusím vyloženě vědět, proč, ale že cítím, že to je správně, mě vlastně dovedl do Austrálie a tenkrát poprvé jsem se vlastně dostal do styku se svým posláním. A je to vlastně věc, která přichází později, já vám to ještě potom dám jakoby blocích, co vlastně se děje. V Austrálii jsem se potkal s pár lidma, a proto jsem tam mimochodem měl jet. A ti lidé mě vlastně jakoby představili vůbec problému, který dneska zažíváme, a to je problém udržitelnosti, protože to, jak se chováme k životnímu prostředí, tak je prostě zcela neudržitelné. A já jsem říkal, jo, to je jako věc, která mě vyjadřuje, to cítím. A pak, když už jsem se vracel zpátky, tak už jsem vlastně věděl, že moje poslání je udržitelnost, šířit udržitelnost. A ono to je velký pojem, protože každý si pod tím představuje něco jiného. A když jsem přišel zpátky, tak jsem přišel za společníkem a říkám, ale musíme udělat udržitelnou firmu. Musíme prostě udělat udržitelnou firmu. A on říkal, když budeme dělat udržitelnou firmu, nevyděláme peníze prostě. A já potřebuji ty peníze, aby to bylo udržitelné. Jako jo. A tyhle diskuze tam byly dlouhou dobu. No a na závěr jsme se dohodli, že budeme udržitelně vydělávat peníze. A to bylo jako velký průlom a vlastně od té doby se datuje další část vlastně běhu Adlera, kdy jsme začali tu firmu transformovat vlastně k udržitelné firmě jako takové. A já jsem říkal, dobře, tak Adler je jedna sféra vlivu a teďka ještě žiju v nějakém městě, takže jsem se začal dívat na to město
Říkal jsem si, to Ústí nemá žádnou vizi, prostě Ústí nad Labem. Jo? Prolezlí korupcí, že jo? To znáte všichni, že jo? Ty kauzy tam a tak dále. A jsem říkal, tam není žádná vize prostě. Tak jsem říkal, no možná bychom mohli nějakou vizi pro to město. Tak jsme navrhli vizi Ústí nad Labem, město, kde se dobře žije, udržitelným způsobem. A začali jsme vlastně šířit tuto myšlenku a začali jsme zakládat projekt I Love Ústí, což je facebooková platforma, kde jsme propojili Ústečany mezi sebou a začali vlastně, aby ty lidi mohli mezi sebou komunikovat volně, svobodně. No a když se tam řekne, že někdo krade, tak to všichni vědí najednou, že jo, a nebo když se tam řekne, že je nějaký nový třeba festival nebo něco, nějaká kultura, tak to všichni vědí a je to zadarmo. A tohle to začalo mít velký úspěch. No a pak jsme začali budovat platformu Podnikáme bez korupce, a což je vlastně zase o podnikatelích, který se přihlásí k tomu, že u mě se prostě nekrade a já nekorumpuju a v mý firmě tohle to není, já podnikám poctivě. A začali jsme toto virálně šířit. No a v neposlední řadě vlastně jsme založili, nebo jsem založil fond Renesance, do kterého jsem nasměroval velkou část svých příjmů a který vlastně se stará o to, aby posílal studenty z Ústecka do zahraničí na studia. Protože jsem si uvědomil, že máme takovou zaprděnou zemičku, kde to naše sebevědomí je hrozně malý, ale umíme úžasné věci jako lidi. My jsme prostě, když se porovnáte, když vylezete ven a porovnáte se, jaký schopnosti máme, jaký máme vzdělání, jaký máme nadání, tak to sebevědomí je v tu ránu někde jinde a jakmile člověka vezmete mladého a dáte ho někam na chvilku pryč, tak on se naučí jazyk a vrátí se vám dospělej, má sebevědomí, má pocit svojí hodnoty a ví, že se nestratí, protože on si tam sáhne na dno, on se tam musí postavit a když to zvládne tam, tak tady to zvládne bez problému. Takže jestli je třeba nějaká message pro vás, jestli máte dítě, prosím vás, to nejlepší, co pro něj můžete udělat, je vyžeň to na chvilku prostě za hranice, ať se jde naučit, vrátí se vám jiný člověk. Když se na to dívám zpátky, na ten příběh dneska, vlastně ten příběh se samozřejmě rozvíjí, teďka jsme postavili holdingovou společnost a začali jsme s Pavlem hledat příležitosti s mým společníkem, který jsou o udržitelném vydělávání peněz, aby se tam v tom oba dva našli a mohli jsme jít spolu. Takže to je velmi zajímavá věc, co se teďka děje, velmi kreativní prostředí, vytvořili jsme na to nástroje, takový jako think tank a podpůrné procesy, aby to mohlo fungovat a rozvíjet se. Ale když se na to dívám zpátky, tak co ten příběh jakoby říká, tak zaprvé, když máte vize, jakože má většina lidí, tak ten rozdíl mezi těma vizionářema a těma ostatníma lidma není v tom, že by ty ostatní ty vize neměli, ale že ty vizionáři jsou ochotní postoupit to riziko a jít prostě do toho a prostě vzít si za tu vizi, napsat to na papír, dát si to na tu zeď, podívat se a každý den si říkat, jo, jo, je to ono, cítím to prostě pořád dobře a jít si za tím. Tak to je jediný rozdíl mezi vizionářem a těma ostatníma. Ta druhá věc, kterou jsem pochopil, je, že v té první fázi života člověk prostě potřebuje se naučit obstát té hmotě, to znamená naučit se zaopatřit sebe finančně, zaopatřit rodinu, tyhle ty všechny věci okolo, ale jakmile se vám to podaří, tak ta úloha tohohle toho prostě je pryč a najednou se dostane člověk na takové plato, kde kouká a říká, ty, a co jako dál, prostě, co dál, k čemu ten život je. A v tu chvíli je právě čas na to někam odejít stranou na nějakou dobu do samoty, a srovnat si, co se vlastně děje ve mně, kdo jsem, k čemu jsem tady, co je ve mně, co je to unikátní, co mě pohání, jaká je moje vášeň. Tyhle ty věci si prostě najít, osahat v sobě a potom vzít toto, tuhle tu znalost a podívat se do toho prostoru ven a říct, jak tohle ten dar, který já mám, můžu dát těm lidem okolo a vlastně jakoby propsat to do toho celku. A pokud se tyhle ty dvě věci spojí, pokud vlastně máte tu znalost toho vnitřku, a najdete cestu, jak to vyjádřit v tom venku, v tom vnějšku, tak začne flow, začne proud, začne vlastně skrze vás se odvíjet váš plný potenciál. Zaprvé je to totální mazec prostě, když se to děje, protože samozřejmě jste v hodně energetickém proudu a všechno se jako vám okolo vás prostě vlastně víří a je to velmi pěkný pocit. A za druhé, to přináší pocit naplnění. Já jsem zjistil, že vlastně to, co já jsem hledal na tom platu, je pocit naplnění, pocit smyslu. A ten pocit smyslu se děje právě, vlastně přichází teprve tehdy, když člověk vyjádří sebe sama v tom vnějšku. A je to všecko v souladu. To malé, moje, v tom, co nás přesahuje. No a
To je asi všechno. Možná bych chtěl říct, že ještě takové vodítko, jak jsem mluvil o tom vnitřním vedení, jsou dvě věci, které se dají snadno pozorovat a které vám umožní, aby ta lodička toho vašeho života nebyla v nějaké slepé uličce, ale aby byla uprostřed toho proudu, aby to okolo vás prostě pěkně všechno teklo. Jedno je zdroj energie, odkud tu energii bereme, a druhá je, jak tu energii používáme. To první, odkud tu energii bereme, tomu se říká vášeň. Když něčem cítíte vášeň, tak to je přesně to, že to je věc, která vás vyjadřuje, něco ve vás prostě. A jakmile máte vášeň, tak do vás teče hromada energie. Pokud dovolíte někomu, aby vás umístil někam, kde tu vášeň nemáte, tak přijde vyhoření. Vyhoření je to, že vlastně vaše baterky se vyprázdnily, vy jste tam tu energii dali ze sebe, ale už vám nová nepřitéká. Takže první věc, kterou navrhuju, jako možná věc, kterou vám můžu dát, hledejte vášeň. Je to, co dneska děláte, to, co vám přináší vášeň? Pokud ne, co je to, co vám přináší vášeň? Co to je? Co je to, co vás vyjadřuje? A druhá věc je talent. To je způsob, jak tu energii spotřebováváte. Když děláte něco, pro co máte talent, jo, mimochodem, vášeň poznáte tak, tu poznáte v pondělí a v pátek. V pondělí ráno vášeň poznáte tak, že už se nemůžete dočkat, až půjdete do práce. A v pátek ji poznáte tak, že si říkáte, Ježíši Kriste, víkend prostě, jako jo. Tak to je, kdo to máte takhle, tak je to OK. Když to máte obráceně, že prostě říkáte, ježišmarja, zase do práce, a v pátek, tyjo, konečně je víkend, tak je to prostě něco špatně. Takže to je jako s tou vášní. A s tím talentem, tak zase, talent je o tom, že od přírody máme nějaký dary. Prostě něco nám jde a něco nám nejde. A buď s tím můžeme bojovat a jako trénovat se a tak dále, anebo prostě využijeme, jak to máme narostlý, prostě jak to máme od přírody. A ten talent poznáte, třeba umělec, talent, že ho vezme kýbl barvy, jako to vyle na plátno, prostě udělá takhle tři tahy, podepíše se dole a 25 tisíc dolarů. Tak to je jako, to je chlápek s talentem prostě. Jo? Já když se k tomu postavím, tak se budu dřít a stejně nakonec to vznikne kolečko s ručičkama, hrabičkama a jako není to ono prostě. Jo? Takže to je ono. Když chcete se využít svoje přirozené dary, které máte, tak je potřeba, kdybychom namalovali takový kvadrant, tak tady máme, že máme hodně vášně a hodně talentu, tady žádná vášeň, žádný talent, a tady máme tu vášeň, ale nemáme talent, a tady máme ten talent, ale nemáme vášeň. Tak se prosím vás snažte držet v tom kvadrantu, kde mám vášně a kde mám talent. Potom budete mít hodně energie a taky budete efektivně používat. A samozřejmě budou okolo vás lidi, kteří vám budou vysvětlovat spoustu racionálních důvodů, proč to takhle nemůžete dělat. Ale já vám zase navrhuju najít tu vnitřní odvahu a říct, ne, tohle to mě nevyjadřuje. To není o mě prostě. A vzít ten nástroj, kterým jsem v tom životě, a vyjadřovat sama sebe. Potom člověk žije autentický život a to, co dělá, ho těší. Já jsem dokonce asi před rokem udělal takový závazek, že už nikdy nebudu v životě pracovat. A jako práci jsem definoval, že to je něco, co dělám jenom pro peníze, bez toho, aniž by mi to přinášelo pocit naplnění. A současně jsem udělal druhý závazek, a to je závazek služby. Řekl jsem, že budu sloužit, to znamená, budu vyjadřovat to, co je mojím naplněním, a už nebude důležitý, jestli za to přijdou ty peníze, anebo nepřijdou ty peníze. Prostě ty peníze jsem dal stranou. A paradoxně, samozřejmě velká mela, že jo? Protože to způsobí jako změny v životě všechny a tak dále, že to, ta mela byla, ale v zásadě já dobře spím, je mi fakt dobře a jsem šťastný. A to, co dělám, tak vlastně teďka jedině, co se dívám do toho břicha, říkám, jako to přichází nějaká nabídka, hele, inner winner, pojď sem něco říct, já jako se podívám, říkám, tady to vůbec neposlouchám, to jestli si vezmu kravatu, anebo ne, a tadyhle dole je to o tom, jestli to cítím, že to tak je v pořádku, anebo jestli cítím, že to tak není v pořádku. A když to tak není, řeknu, to tak necítím. A nebo řeknu, jo, good, budu tam. Takže to je možná způsob, který můžu navrhnout. Ještě jedna věc, která možná pomáhá mi k tomu, abych se dostal k tomu cítění, protože to vnitřní vedení je vlastně tělesná záležitost. To je o tom, co na to vaše střeva, jako jo. Co na to ten žaludek. Jo.
třeba se na to vyspíte, my na to dokonce máme slova v češtině, jo? Se na to vyspím a řeknu ti, jak se cítím o tom. Jako, jo? Tak to je přesně o tom. Jedna věc, která mě hodně pomohla v tomhletom napojení do těla, protože dřív jsem byl hodně hlavovej, hodně analytický a to tělo jsem moc jako neposlouchal, takže jsem neměl přístup k tomu. Tak jedna věc, která mi pomohla, je tantra. Takže když někde uslyšíte tantra, good, doporučuju. A druhá věc, která mě k tomu pomohla, je vipassana, vipassánská meditace, což je buddhistická meditace zaměřená na posilování vědomí. Tak to je nabídka, když se vám to bude líbit a když na to někde zakopnete o tyhle ty dvě slova, tak to zkuste zkusit a třeba se vám to taky bude líbit. Je to výborné. To si užijete. Mějte se pěkně. Děkuji.